Ženě je posluchačkou 3. ročníku a představí vám příběh svého života. Pomocí tohoto textu se v současné době tento text zpracovává její myšlenky. A Ženě aktuálně využívá každou možnost ke zpracování svých pocitů a zážitků. Takže si užijeme velmi intimní zpověď naší Ženě. Ženě, scéna je tvá. Mám nové tělo. Teď jsem jiná. Už nikdy nebudu taková, jaká jsem byla předtím. Předtím, než se všechno změnilo. Předtím, než jsem se vydala na tuhle cestu. Tělo je chrám, říká se to. A já přemýšlím, co to vlastně znamená. Je to chrám, který teď mi znovu staví rukou doktora, chirurgové, které mají moc obnovit to, co se zdalo ztracené. Zajímá mě, co všechno ve mně ten proces změní. Co když se dotknu své kůže a už nebude stejná jako předtím. Život nám kreslí na tělo záznamy. Někdy to jsou jen škrábance, jindy hluboké rány. Ale proč? Proč jsem musela projít tímto? Možná je to zkouška. Co si mám z této zkušenosti vzít? Možná na konci této cesty budu jiná. A když se podívám do zrcadla, uvidím sebe. Ne tu, co jsem byla, ale tu, co se znovu postavila na nohy. Tu, která přijala svou cestu, ať bolestnou, přesto krásnou. Moje nové tělo je chrám a já v něm žiju. S vděčností, s láskou, s nádějí.